Neidentifikovatelné létající objekty jsou připisovány mimozemským civilizacím. Věřím, že některé z nich jsou mimozemského původu. Jenomže skutečné létající talíře vznikaly jak v dílnách amatérských vývojářů. Slyšel jsem zprávy, že se v Praze pracuje na konstrukci létajících disků. Tak na popud vlád velkých světových mocností. Skutečné létající talíře. V sobotu ve 20:25 na CS Mystery.